Pohádkové dění v městě Jičíně je jako vždy bohaté. Dopoledne aktivně zapojí školy a odpoledne rodiny s dětmi. Zajímavých a lákavých zastavení je v hlavním městě pohádky nespočet. Přátelé, za maličkou chviličku začne to zajímavé klání v závodě na koloběžkách. Součástí pohádkového festivalu je tradiční mezioborové kolokvium. Odborná rozprava, tentokrát s názvem Byli jsme a budeme zase loutkami, hostila opětovně významné lektory z několika oborů. Můžete nám trošku přiblížit váš dnešní příspěvek Dítě, dobro a zlo a dnešní svět? Budu se snažit vysvětlit, že každá generace by měla mít příležitost zorientovat se v tom, co je dobré a co je špatné, a při té příležitosti budu chtít vysvětlit nebo ukázat na tom, že paradoxně současné děti to mají obtížnější než předchozí generace, než jejich rodiče a prarodiče. A to z mnoha různých důvodů. Jaký je váš názor na dnešní děti? Je pravdivý mýtus, kdy starší generace tvrdí, že když řeknou ta naše dnešní mládež je horší, než jsme byli my? Ale kde pak horší nejsou, jsou jiné a jsou jiné poměrně dost. Dost odlišné, protože se změnila doba především tím významným vlivem těch elektronických médií, změny způsobu života díky tomu, a v tom jsou jiné, horší ne. Pokud jsou horší, tak je horším děláme my starší. Protože teda festival patří převážně dětem, co byste jim popřál? Šťastné dětství a aby ta bezstarostnost je vydržela co nejdéle. Nicméně na druhé straně, aby byla spojena i s postupnou schopností přijímat odpovědnost, umět se rozhodovat správně a spoléhat i na vlastní síly, vlastní rozum. Po 3 festivalové dny ve Farské zahradě známí umělci čtou pohádky Marie Kubátové.
Tato spisovatelka půvabných knih pro děti letos oslavila významné životní jubileum 90 let. Její pohádku o Skřítku Nedoubkovi dnes četl herec a divadelník Petr Forman. Protože partnerem je CS Cargo Jičín, které je taky patronem tohoto podvečeru. Jak se Skřítek Nedoubek ocitl v Zeleném království? V zahrádce pod okny babičiny chaloupky něco pištělo a kvičelo. Vaším velmi úspěšným projektem poslední doby je rodinná opera Čarokraj. Budete dál se zaměřovat na dětské publikum? No, my se budeme dál zaměřovat na rodinné publikum. Ale to není zaměření, to je nějaký něco, co se děje v nám přirozeně. Jaci jsou děti diváci? Jsou vděční nebo je obtížnější pro ně hrát než třeba pro dospěláky? No, děcka jsou daleko kritičtější, ne v tom, že vám to říkají, to vůbec, ale že se začnou nudit a v tu chvíli se nestydějí mluvit mezi sebou, odejít, začít běhat v některých zemích úplně divoce. U nás jsou takový jako vychovanější, ale to vás může štvát, ale to si můžete vyčítat sobě. To je vaše chyba, že neumíte tu jejich pozornost upoutat. Zajímavosti pro děti určitě bude, že jste prý býval skejťák. Co je na tom pravdy? No, už zase jsem, koupil jsem si dva longboardy. Ale no jo, to je pravda. Nás poprvé, že jo, pustili za tátou, který v 68. odešel do Ameriky, tak nás poprvé pustili v 76., 8 let potom a na pár dní. No a on nás tak jako protahoval různě a tak jsme si tak jako nás poznávali znova. Ale najednou někdo řekl jednou, hele, už si klukům koupil skejta. On říkal, co to je, to vůbec. No. A to v té době vlastně, on říkal, no to jsou takový to prkínko, teď na tom tady kluci začali jezdit. No a opravdu v té době vlastně to začalo v Americe, jakoby se to jako pomalu, to jako začalo se to dostalo do ulic a začalo to být moda. No a my jsme měli to štěstí, že jsme tam v téhle době byli, protože když jsme odjeli, tak jsem to u nás neviděl do té doby. No a pak jsme přivezli si, tak nám koupil táta takový ty první plastikový skejty, no tak jsme přivezli první skejty, začali jsme na ulici tam před barákem, v té době tam ještě nestály moc auta, to je taky, takže jsme přímo v ulici, kde jsme bydleli, hodně jezdili. No a vznikla taková skupinka 4, 5, 6, 7 kluků, no a pak se začali vlastně organizovat první závody, pak jsme postavili první úrampu na Strahově a takovýhle věci, a byli jsme úplně u těch prvních vlastně u toho vzniku tady skateboardingu u nás a na to musím říct, že jsem vlastně víc pyšnej než na to svoje divadelní svět. Střídal se dlouhý a krátký hvist a takové zvuky nepatřily do království květin a broučků. Co to je? Dívil se brouček, který lezl po stonku růže. Nejspíš se tu někdo něčeho bojí.